Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 47, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zápisu a nákresu určete délky stran trojúhelníku. Prohlížím si úlohu A. Takže tady je zápis, tady je nákres a tady jsou ty délky stran, které nejsou vyčísleny. Takže jdu do toho zápisu. Délka strany AB rovná se 6 cm. Tuhle informaci si přenesu do nákresu, takže tohle je strana AB a napíšu si k ní 6 cm. Dále je v zápise něco o kružnici K, tak to je tahle. Má střed A a poloměr, to je vlastně délka téhle strany AC, takže to je 4 cm. Tak, informace o kružnici F tak, se středem B a poloměrem 5 cm, což je vlastně délka strany BC. Tak, teď jsem ty informace ze zápisu přenesl na kres a to se mi bude daleko lépe určovat délka těch stran. AB, tak to bylo jasné už na začátku, 6 cm, BC tady 5 cm. ACA a, 4 cm. Tak, jdeme do B, už máme nějakou zkušenost, takže délka strany KL rovná se 5 cm, to je tohle, a já to i hned zapíšu jako délku strany, to vlastně opisuji tady z toho zápisu. Tak, teďka kružnice M se středem K a po tady 3 cm, což je strana MK a já to i hned zapíši, 3 cm a informace o kružnici N se středem L a poloměrem 4 cm, čili ten poloměr to je vzdálenost mezi body L a M, takže sem 4 cm. Tak, úloha C a teď už si to nebudu přepisovat do nákresu, zrovna budu doplňovat délky stran trojúhelníku. OP 4 cm, délka strany OP 4 cm i hned doplňuji, tak to mám jednu věc. Z informace o kružnici vyčtu, kterou stranu. Je to kružnice S s poloměrem O, nebo ne, vlastně se středem O a poloměrem tady 3 cm, čili to je strana OR, tak 3 cm. No a zbývá nám PR kružnice T, pozor, to je tady ta část té kružnice se středem P a poloměrem 6 cm, což je délka strany PR 6 cm. No, pro jistotu zkontrolujeme. Máme to v pořádku, takže jsme ze zápisu dokázali doplnit do nákresu ty informace a z nákresu jsme ještě doplnili délky stran.